Vítejte u druhého dílu z naší série ZOO dvojky! A ano, moc jsem se těšil na to, že jsem ještě druhý díl musel natočit dneska. A jo, máme tady druhý díl s našimi zvířátky a jo, jdem se kouknout na stav našich zvířat a můžem prodat žábu. Není fakt tam něco divně? Protože mě přijdou strašně levný, tak já tady vylepším tady prasátko, jestli to prodávalo. Pořád se to prodává nějak levně. Nechci to fakt nějak zlepšit prachy? Budu muset do nich trochu víc investovat, když se tak koukám. Takže každopádně tady prodáme nějaký kusy. Hej, toho tady bylo o dost víc. V penězích, ale. Ve zvířatek v žádném případě. Ale to je jedno. Protože my teď toho prodáme tolik, že budeme normálně mít to strašně moc. Vidíte, jak je dobrý prodávat zvířata? Vidíte to? Tak se vám za chvíli prostě vygeneruje. Počkejte, on to totiž prodává po jednom, já to mám divně nastavený, já to chci nastavit, aby se to prodávalo po víc, ale to nejde. Jak se možná špatně zapnul tu hru, no tak to je pak jasně, že se to prodává takhle levně, že to prostě prodáváte po jednom. A vidíte, prostě tisícovka během pár vteřin. A pak máte prostě během chvíle, třeba na tajto, co stojí jenom 270 korun a potřebujeme na to 40 žab, což bude během pár vteřin. Vidíte, že naše farma na zvířata je fakt velká, ale mě se trochu to zastavilo, takže to znamená jednu věc, musíme zlepšit tady ty vejcový upgradey. A jdem se kounout. Yes! Už to tady stoupá nahoru, stoupá to. A máme na snake. Frogs. 40 frogs. A 270 dolarů. Už všechno mám. A já mám 240. No tak to znamená, že musíme toho prodat trochu víc. Hotovo. Yes! Na našeho prvního hada v týhle zodek poprvé tady mají něco pořádného a to je přesně tady to zvíře, to jsme chtěli. Já tady zatím prodám nějaký žáby. Teď máme na hady a teď se nám budou rozmnožovat, vidíte to? Vidíte ten biznes v tomhle? 3 minuty a už hned máme hady po 3 prvních minutách hraní super hry. Já jich to hodnotil nějak takhle. Každopádně budeme muset zlepšit množení, protože se nám vůbec nechcou množit. Tím, co to je jiný zvířata se nám tady pořád množej. Což znamená, že s tím musíme něco udělat. Ach jo, tohle je... To prostě... Tady to fakt nechcete mít ve svý zoo zvířata, který se nemnožej, to je prostě fakt zvíře, co nechcete, zvířata, který se vám nemnožej, k čemu to pak je? Ani pak nemáte na upgradey, protože prostě máte špatný zvířata. A pak bych se vás chtěl zeptat, jestli jste měli někdy vůbec v životě tady nějaký zvířata. Počku, 455. Ona. To stojí strašně moc ten upgrade. Počka, pokud prodám po jednom, tak můžu nechat takhle na dvou. A už by se to mělo rozmnožovat. Stejně jako tady, u těch pavoučků. Když jsme mohli dát další množící upgrade, budeme potřebovat ještě mnohem víc. Jo, tady se to množí hodně u těch pavouků, tímto tady u zbytku zvířat se to vůbec nemnoží. Ale... Tak mám docela dost zvířat, nebudu kecat.
Ale kdy už konečně otevřem zoo? Abstule. Od $500. Lidi, já jsem tak... My jsme nikdy neměli $500, to je ten problém. My jsme nikdy neměli $500. A my to můžeme otevřít až od $500, kdy teprve až v tu dobu budeme vydělávat. To je asi první věc, protože já jsem úplně blbej. Protože jsem to neotevřel dřív. Ale... Nevadí, protože já teď tady budu všechno prodávat chvíli. Takže lidi, konečně už tady máme na to, aby jsme otevřeli zoo, yes! $50 záchodky. Vidíte, jak nám to rychle narůstá? Open for business. Co jsme ocenění? Open of business. Což je teda dobrý. Protože koukejte, teď vidíte ty peníze, vidíte to lidi? To je pokud ne, tak byste měli jít k lékaři, protože tohle jsou prostě neuvěřitelné čísla. Vidíte, jak to rychle stoupá. $3 za vteřinu. To je prostě rychlý. To je prostě tak rychlý. Jo, fakt. Jo. Vidíte tu rychlost? Vidíte, co normálně? Já nemůžu věřit tomu, že jsme až dospěli. Vidíte, jak rychle ty prachy přibývají ještě k tomu, když tady budu prodávat tady ty broučky? To jsou prostě neskutečný miliony tohle. To je prostě super tady to. Záchodky koupíme určitě. Drink můžeme koupit, ten nám bude vydělávat taky. Ale ten nám bude vydělávat 2 koruny za vteřinu. A až budeme mít $500. Lidi, tady to fakt, teď už můžu říct, že tady ta zóna něco vydělává. Protože jako tolik mi ještě neviděl, jsem ještě nikdy neviděl v žádný hře fakt takhle rychle. A jdeme každopádně něco ty prodávat. Oh yeah, máme další prachy a 2000, no tak asi burgerárnou postavíme až v příštím díle, tak zatím.